sezon, ve toto zlo, které se do všech vrstev rozleslo. Kluk, dnes nejde špačka ani Káťu hrát, to spíš na střeše natahuje drát. A cívku vyhne týden celičký a zpívá refren této písničky. Až si já tu svou stanici postavím, poslechnu si Burstenhausen, Pešť i Řím. Udělám si krystalovku nebo hned nějaký stolampový reflex multi super, super, super head. Ať montuju pár kilo cyklů na panel, zachytím i lodní značky z Dardanel. Na cívku dám s běžcem šínu, vyvařím to v parafínu, aby ten můj přístroj dobře šel. Dobrý večer. Posloucháte vysílání radiožurnálu Praha. Po úvodní hudební produkci si poslechnete zprávy sportovní, následují zprávy meteorologické a naše vysílání uzavřeme zprávami burzovními. Tak přibližně takhle nějak vypadalo první pravidelné vysílání, tedy první program radiožurnálu Praha 18. května 1923. Ano, Československo zahájilo svoje pravidelné vysílání dřív než všechny sousední státy. Zatímco ve Vídni teprve budovali svoji stanici, zatímco ve Francii vysílala sporadicky semo tamo jen Eiffelova věž, zatímco v sousedním Německu pouze vysílali pokusně z Königwurstenhausenu, to je ten Wurstenhausen, jak zpívali v předcházející písni, Praha zahájila svoji pravidelnou každodenní rozhlasovou službu tady, ve Kvělích. Ano, když bylo hezké počasí v přírodě, když mrholilo ve stanu, který zapůjčila prázdninová kolonie pražská. Nemáte někdo zhorku, prosím pěkně? Prosím. To byl trik, já nekouřím. Já jsem vás chtěl vylákat do obrazu, to je pan Vlach, to jistě znáte, a ten má tu výhodu, že byl vždycky u všeho první. Takže nám teď může říct, jaký byl nejoblíbenější hudební nástroj té doby. No, byl to kornet, housle a čelo. Proč? Protože prostě zněli. Tehdejší mikrofon je měl nejraději. Jiné nástroje působily zkresleným dojmem. Trubka byla na vlnách každodenním hostem. K burzovním zprávám přibyly zprávy z domova. A protože tenkrát radiožurnál ještě neměl smlouvu s Českou tiskovou kanceláří, Československou tiskovou kanceláří, abych pravdu řekl, byl nucen pan dobrovolný tehdejší úřadující hlasatel cestou do rádia koupit večerník a prostě přečetl, co je doma nového, příkladně. Včera v pražské Lucerně vystoupila známá černošská zpěvačka Josephine Baker, oděná pouze do banánu. Banány pak byly předány žižkovskému siročinci. Oznamujeme PT koncesionářům, že měsíční poplatek za radiokoncesi činí 50 káče. Zprávy burzovní. Radostná zpráva pro pány burziány. Od včerejška nebývale stoupla řepka a oves. A trouba vrazil všechno do chmelu. Že obchod vládne především, každý z vás před si všim. Zde vždy se jeví různých států valuta, jež buď je pevná nebo nahnutá. Kdo zná burzu, stav kurzu, jak lev je do konkurzu a nemá před nimi strach. Neprohloupí, vše schoupí, sklo, hadry, kosti, kroupy, zuzelí a k němu hrách. Má rozhled a styky, dost přátel a kliky a v řeči vždy rostomilý je. Má i zlatý a platy, jak maršner superlaty, to všechno na burze je.
Je zajímavé, že burzovní zprávy byly jedinou pravidelnou rubrikou. Zatímco burza, zbyla z ní akorát tato budova, z které shodou okolností vysíláme. Ale ještě jedna věc mě zaujala. A sice, jak byste řekli, že se tenkrát účinkující dopravovali do Kbel? No, elektrickou tramvají. A když nejela, no, tak se začínalo později. Že je Praha velké město, o tom není pochyby. Pohleďte jen na frekvenci, tam se schodí bez chyby. Co mě ale v Praze těší, co má úspěch veliký, to jsou naše světoznámé elektrické podniky. Jeden vůz ti obyčejně jako na schvál ujede, druhý vůz pak zase hlásí, že se už dál nejede. Třetí pak v tom celém zmatku urazil si zase kladku, čtvrtý také hned mizí, obrací prý do remízy. Když se člověk na stanici 2 hodiny vymačká, konečně se připatolí elektrická stříkačka. Hasiči jedou, stříkačku vezou, čekajícím pasažerům boty zalejou. Užasnete, vsadíte-li do svého přijímače novou lampu telefunken, tak hlásala reklama. A radio se vyzouvalo ze svých dětských střevíčků. Ostatně, rádiu se tenkrát oficiálně říkalo broadcasting. Až teprve v roce 25 zdomácnil český název rozhlas. Já myslím, že je to tak lepší. Máme rozhlas. A ten nám hraje z rádia. A po všech těch trubkách a operních večerech se začal do popředí tlačit lehký žánr. Ovšem tenkrát se psalo lehký genre. Když rudě kvetly naše kaštany, se zlatem zářivým ve skvostných květech, my stáli všichni v řadách před školou. Tu hoši dívky ve stejných letech, já praporečník tenkrát byl, ale honce se zarazil. Když prapor v ruce přišla ke mně a na pozdrav mi kývla jemně, dívka z Dříše byl. O lehký žánr pečoval v rozhlase Karel Baling. Říkal si Charlie. Jenomže tenkrát si všichni tak nějak říkali, já bych se zřejmě jmenoval asi Georgík Sovák. Ale ten pan Baling psal velice pěkné písničky, ovšem to už bylo v době, kdy se vysílalo v Tošově třídě. Tam tenkrát rozhlas najal v poštovní nákupně byt asi takhle veliký, jako je ten, ale říkali tomu ateliér. A pan operátor, který se shodou okolností jmenoval také Vlach, si nosil svůj vlastní mikrofon. Pane Vlach, mohl bych vás poprosit. Nad odborné práce jsem v orchestru já. Já si netroufal, pane Tymich, děkuji. No a již se mohlo natáčet. Sotva, že je první duben, už se začne psáti, že se jaro zase vrací zpět. A že prý se dlouhé noci pomalinku krátí, příroda, že bude samý květ. Zatím se jen z nebe řádně leje, až ty teče doděravý pot. Musíš se však pěkně tvářit, i když ti snad zleje, každá louže musí ti být vhod. Tohle se nazývá jaro, to je ten lásky čas, o němž se básní zas a zas. Tohle se nazývá jaro, to je ten lásky čas, tak plný krás. Všichni tvoji dobří známí voní naftalínem, to už cítíš jarní povětří. Jaro se ti také hlásí ve tvém těle línem, protože tě rema nešetří. Pak tě chytne chřipka nebo rýma, že už nevíš, máš-li vůbec nos. Kvartírská ti nadává, když kapesníky ždíma, za to venku prospěvuje kos. Tohle se nazývá jaro, to
je ten lásky čas, o němž se básní zas a zas. Tohle se nazývá jaro, to je ten lásky čas, tak plný krás. Ovšem rozhlas nebyl žádný pecivál, nespohodlnil v domácím zařízení, chraň Bůh, naopak. Nezapomněl na svoje pionýrské začátky a již 3. října 1926 vysílá svůj první fotbalový zápas Slavia Ungária na Letné. A tam se stala tenkrát velice zajímavá věc. Za nepřítomného hlasatele zaskočil přítomný redaktor Laufer. A toho dne se zrodil nejpopulárnější evropský reportér. Vážení přátelé, již nám nastupují, ano, zlatá česká ulička. Pestrý svůj klubový dres, každý z nás vítězství dnes. S míčem předej se let, zápas čeká nás dnes. K brance, kdo pronikne z nás, rozletí obránců hráz. Všechno gol, střikne gol, prás, ta naše je. Lehký žánr se začal v nově adaptovaných prostorách rozšiřovat. Z Philipsek se ozývaly citery, mandoliny, kytary, havajská tria, všelijaké šramlové skupiny. Dokonce přímým přenosem z Elnerova restaurantu hrála černošská kapela. Tedy já mám rád jazz, přestože tenkrát programový šéf rozhlasu prohlásil, zatímco ostatní skupiny hrají foxtroty a šimi, snaží se Radiožurnál poskytnout posluchači požitek skutečně umělecký. Tedy pan ředitel mínil, ale z Brna se začal ozývat symfonický jazz E.F. Buriana. V oblibě byly ještě jiné skupiny. Kdo to byl? Kdo to byl? Cikán! Černý cikán! Zahraj mi, cikáne, tu píseň mou. Zahraj mi, cikáne, že ženy lhou. Tvé housle, cikáne, dají mi mír, když v duši burácí vzpomínek ví. Láska je pápěžník, jež vítr odnáší dál. Srdce mé nevěří, důvěru osud mi vzal, všecko mi vzal. Zahraj mi, cikáne, o lásce jen. Zahraj mi, cikáne, že vše je sen. A rozhlas se přestěhoval do Národního domu na Vinohradech. Ovšem, my se stěhovat nebudeme s vaším dovolením, to radši vyhořím, než bych se stěhoval. A sichr je jistota. Krásilek, to jste vy, Tymich, poslejte se, zatím ještě nehoří. V akusticky adaptovaných prostorách si začali podávat ruce všelijací boysové, cowboys, Song Boys, Dvorskýho Melody Boys, Smiling Boys, prostě bylo to tam, jako v hotelu Hilton, u výtahu. Děkuju. Jenomže prostý posluchač, ten si nejraději poslechl, co? Prostý posluchač, Voldánovu partu, anebo Hvíždálkovy písničky o našich děvčátkách. Jsou tam. Ať se noha tvoje světem kam chceš šine,
ať jdeš křížem, krážem v dál i šíř. Ať si poznal v každé zemi ženy jiné, hezčí než jsou naše neuzříš. Má-li každá ženská rasa svoje vlady, jenž působí na cizince snad. Má to česká žena všechno dohromady a zapravdu musíte mi dát. Každému je milé všade, hezké české děvče mladé. Ach, ta naše děvčátka jsou jak růží poupátka. Jak je někdo někde někdy zočí, i hned po nich točí velmi lačně svoje oči. Jich srdéčka ze zlata jsou vždy láskou bohatá. Kdo je trochu blíže poznal jen jedenkrát, ten ji musí mít navždy rád. 2+1 první kategorie s výhledem na děvčátka vyměním za podobný v Brně. Proč? Protože v Brně dostal rozhlas v Kounicově ulici 3 nová studia. A lehkému žánru se podařilo získat Oldřicha Nového, režiséra operety Národního divadla. A my se teď podíváme s jeho písničkou do Brna, abychom se potom zase s jeho dalšími písničkami vrátili zpátky do Prahy, do historie již ne tak daleké. Mistře Nový, vzpomínáte si na tuhle melodii? Brno, Lužánky, výhled na děvčátka. V Lužánkách, když už je všecko v květu, když tam hrá vojenská kapela, slyšet je šeptání dívčích retů, chlapců zní písnička veselá. V Lužánkách na večer, když je léto, párky tam sedí jak v klubíčku. Chlapec tam v dívčině tváří se nevinně, potom jí ukradne sladkou bubičku. Políbit ruku vám a říci děkuji, políbit ústa vám a říci miluji. Dnes dívám se na vás a zítra budu sám. Váš obraz do srdce si navždy ukládám. Políbit ruku vám a říci děkuji, políbit ústa vám a říci miluji. A vaše ruce bílé na chvíli ve svých mít, políbit vaše oči a pak odejít. Proč mlžeš, děvče mé, se ptám, myslíš si, že to nepoznám? Když mě nechceš pravdu říct, červenáš se víc a víc to znám. Za hloupého mě milá máš, jak to vím, že mě lžeš se ptát. Prozradí tě i tvůj smích a napsáno v očích svých to máš. Staré přísloví a známé, že kdo lže, ten taky krade, praví nám. A zde důkaz na to máme, ty jsi mě vzala moje srdce a co bez něj dělat mám, ty mě lžeš, nevím proč a zač, co pomůže potom tvůj pláč. A když víš, jak rád tě mám, proč mě lžeš, děvče mé, se ptám. Za oknem máme zase Prahu a vedle mě sedí Vladimír Dvořák. Dobrý večer. Ten ovšem psal písničky, když se na ně ještě nedalo koukat. No, víte, Ládičku, zvedni hlavu, ať tě viděli. Ale, tak. Tak. Když se jenom poslouchali. A jak, víte, sladíš? Ne, děkuju, já kávu piju hořkou. No.
Ty nechceš být ještě tlustší. No tak. Řekni mi, Vládičku, prosím tě, a nestýce tolika, řekni mi, jak, s jakou melodií ty jsi v rozhlase vlastně začínal, myslím jako autorsky. No a nestýce. Já se ty jsi mě naváděl, že se mám stydět, že to bude dobře vypadat. Já se teda v podstatě vždycky stydím v televizi a dneska o to víc, že jsem vlastně poprvé v televizi za pamětníka, víš, což při mý špatný paměti je dost napováženou. Tak první písnička, kterou jsem napsal v rozhlase a která se tedy jenom dala poslouchat, aspoň doufám, že se dala poslouchat, byla znělka kabaretu, které jsme dělali v roce 46 z Vltavy, víš? Ano, já bych jenom pro ty později narozené, Vltava to nebyla jenom řeka, to byla také kavárna, která se později přestavěla na aerolinie, že? Ovšem Vltavu nechali dál tokem. Pokračuj. Ale my jsme právě z té kavárny jsme ano, dělali ano, já kabarety, že? No a potřebovali jsme znělku a já jsem se tehdy rozpomněl, že několik let zpátky, tedy v sextě na gymnáziu, jsme s kamarádem René Čejko napsali amatérsky takovou písničku pro mikulášskou zábavu. No a napsal jsem na ní jiný text a stala se z ní znělka těch pořadů z Vltavy. A možná, že si vzpomeneš sám, končíme písničkou a loučíme se neradi. No, ten, kdo zpíval i ten, kdo vám zahrál, to stačí, to stačí, končíme. No, to zpívám stačí. Tak špatně? Ale ne, já tě nechci unavovat. Poslouchej, Vládičku, za těch 35 let, když opomenu všechny tvoje role, jako třeba režisér, dramaturg, překladatel, konferenci a tak dále, tak dále. Kolik písniček to obnášelo z tvé tvůrčí dílny? Jiříčku, já jsem je nikdy nepočítal, ale mám pocit, že jich bylo tak asi 150. 150, koukej, můj kluk jich zná jenom 149, ale to já si zjistím. Hudba pro radost, ano, to byl titul. To byla doba, kdy neexistovaly žádné repráky, hi-fi, stereo a takové věci. Ne, to byl vrcholný vynález, byl tenkrát rozhlas po drátě. Ano. A když se to správně natáhlo, tak se dostala písnička přímo až do každého bytu. Ano, třeba i hudba pro radost. A si vzpomínám, tenkrát 100 dukátů za Juana. Já myslím, že byla vlastně tvoje první takový muzikál rozhlasový. Ano, Jiříčku, můj první muzikál a současně poslední. My jsme tomu tehdy se Zdeňkem Petrem, autorem hudby, ovšem neříkali muzikál, ale prostě komedie s písničkami. A víš, že já bych si dal znova hned teď 2 dukáty za 2 písničky? Tak já nevím. No tak 3, no. Ale ne, to jako myslím, že první by mohla být Tak já nevím a ta druhá Dobrou noc. Přišlo to tak z nenadání, jako bouře bez mračen. Kapesníčku na mé dlani, proč si pláčem zamáčen? Jste vy slzy z mého zmatku, jste vy slzy ze štěstí. Srdce chtělo na zahrádku, došlo jenom k rozcestí. Tak já nevím, mám ho ráda, nebo se mi něco zdá. Hádám, jak se karta hádá, dokud někdo nerozdá. Tak já nevím, je to láska, nebo jenom chuť znát. Se slůvkem se srdce láska, rád. Ptám se trávy, ptám se květu, na odpověď nečekám. A když právě se mnou je tu, stačí říct tu jednu větu. Rozplyne se, v čem se pletu, vidím, že ho ráda mám. Stačí jeden jeho všechno slačí, zdá se mi, jestli není láska tohle, není lásky na zemi. Do toho
něho převléklo se nebe. Podívej se, šat má děravý, posílám ti hvězdy místo sebe, o tobě mi večer vypráví. Ve větvích už umlkají ptáci, za chviličku půjdeš jistě spát. Vzpomínka se za vzpomínkou vrací, chci ti ještě pozdravení dát. Dobrou noc ti oknem šeptá vánek, dobrou noc ti dá stichlý sad. Já ti také přišel přát sladký spánek, ale rád bych do tvých snů sám se vkrat. Mít tu moc, já hned bych vybral v snáři, který sen ti noc má dnes dát. Ráno pro nás oba slunce bude zářit. Dobrou noc, nech o ránu si zdá. Máme opět rozhlasové ráno a můj další host je opět Dvořák. Tentokrát ovšem Milan, já jsem rád věrný jednomu jménu, je to pohodlnější, co se týče paměti, víte, pane Fibik. Dáme si kafičko. Pane Fibik, říkáte, prosím. Prosím? Tak ovšem, Milan Dvořák, dramaturg tanečního orchestru Československého rozhlasu, to kafičko už si nedáme, protože jsme propředstavovali spoustu času. Víte, dáme se rovnou do práce a totiž takhle, víte, poraďte mi, jak začít, jak navázat na předcházejícího hosta, aby náš pořad byl jaksi ucelený. Jak jinak než hlubokou úklonou jeho textů písniček, které dodnes znějí z rozhlasu. Děkuji za něho. Zkuste pár jeho melodií. Desítky. Posloucháš, Vládičku? Raní písnička, nebo... Váš dům šel spát. Děkuji. A tak dále. Staré víno je stejně opojné jako klasická písnička. Když nestratí chuť ani po čtvrt století, klobouk dolů. Prosím? To se jen tak říká, no, jako se říká strč prst z krka, taky to nikdo nedělá. Viděl jste někoho, aby to dělal? Ty mi, co to děláte s tím prstem? No, a jsme v rozhlasovém čtvrtstoletí. Pan Vlach je vlastně předchůdce Točru. Kdybyste měl vybrat nejúspěšnější skladby rozhlasové té éry, jak byste si počínal jako dramaturg? Víte co, já vám to předvedu v praxi, jo? Prosím. Dobrý večer, mistře. Byl byste tak velmi laskav, já bych od vás něco potřeboval. Vím. Vy byste rád slyšel několik málo slov a něco více hudby. Přesně. Tak v rozhlase jsme začali znovu v roce 1947. Hráli jsme pravidelně každý týden a všechno to zpívání i hraní bylo živé. Hmm. To už by se asi dneska nesvedlo. Těžko. A my jsme pyšní na to, že jsme to svedli. Tak to bylo nezávazné slovo. A nyní závazná hudba nádherných vzpomínek a přenádherných melodií. Tak jste si to představoval? Přesně tak, mistře. Tak jste si to představoval? Přesně tak, mistříci. Tak hoši, do toho. Povím to tancem a písní. Hezky, jak jen já umím. Ty jistě poznáš hned, co chci tím povědět.
že drahouškem si dávno mým. Povím to tancem a písní tak sladce, jak možno jen říct, že celou noc i den na tebe myslím jen, to vše a ještě mnohem víc. Když se sejde soumrak s tmou, bázeň se vře lásku mou, kde tvá něžná slůvka jsou. A zvon se stiší.
milenci však dál tu píseň slyší. Vaya con Dios, můj drahý, musíme s Bohem si dát. Dejte mi pár růží pro smutnou paní, hněvá se a to mi nedá spát. Já vím, že není snadné to trápení, káže na to padne téměř týdení. Dejte mi pár růží pro smutnou paní, s úsměvem, ať večer usíná. Ty růže stolisté mi řeknou zajisté, že pro mne pořád je ta jediná. Venku pod starou lucernou jsme často sami spolu stáli, tam jsme se oba tolik přáli, žít věčně jen ve dvou. Venku pod starou lucernou jsme oba našli lásku svou, a stará lucerna se zdáli, dívala na nás tmou. Hladím ruku tvou, vzpomínám na ty chvíle mládí, kdy jsme se měli tolik rádi. Pod starou lucernou, pod starou lucernou. Rád půjdu s tebou třeba až na kraj světa, možná i kousek dál. Tam budu teprv bez obav klidně žít, tam totiž s nikým nevěrná bys nemohla být. Když budem sami, nasta mil od svých známých, proč bych se dále bál? Rád půjdu s tebou třeba až na kraj světa, možná i kousek, možná i kousek, možná i kousek. Zase zítra uvidím, abys ale s úsměvem šel spát. Chci ti dárek na památku dát. Snad tím tebe aspoň trochu potěším. Poznáš, že tě stále ráda mám. Ti dárek na památku dám. Vždyť člověku se jít nechce od chvilek ve dvou. A přece musí říct si lehce, vzpomínej a naschle.
chci ti dárek na památku dát. Říkej mi to prosím potichoučku, že jsem tvoje ze všech jediná, že jen stále po mně toužíš, ty můj broučku, že v mých loktech ráj tvůj začíná. Říkej mi to prosím neustále, že jen nemáš na te všechno rád, že jsem tvoje nejkrásnější a tak dále, že mě budeš navždy milovat. Až budeš má, ať léta plynou, srdce mé se nezmění. Já nechci znát už víckrát jinou, mám tě rád až k zbláznění. Nač ty sliby, nač ty řeči, lásku nikdo neosvětí, tím, že si ji veršem přizdobí. Nejde jenom o vyznání, taky skutky, milí páni, skutky lásku násobí. Až budeš má, nač ty sliby, ať léta plynou, lásku nikdo neosvětí, tím, že si ji veršem přizdobí. Já nechci znát řeč se mluví, už víckrát jinou, mám tě rád až k zbláznění. To mluví cit, před svatbou se leco zvídá, ale co je do vás jída, bez tvé lásky žít je trest. Až budeš má, nejde jenom o vyznání, taky skutky, milí páni, skutky lásku nás mluví. Písnička žije textem a naopak. Tady ovšem výjimka potvrzuje pravidlo. Prosím. Až Bětínská serenáda. Ano, ta se stala v rozhlase populární mnohem dříve, než byla otextována. Ale pořád je to Až Bětínská serenáda. Thank you.
Ne, ne. Do alžbětínské doby bych se nehodil, ne, ne. Já jsem rád, že žiju dnes tady a že mohu poslouchat rozhlasové písničky, které... Co? Které chcete. V rozhlase vznikaly a vznikají desítky hudebních pořadů pro dříve narozené. Premiéry, reprízy, soutěžní pořady, abych jmenoval aspoň některé z nich. Start, Fronta na písničku, X207, písničky pro hvězdu. Tady vznikly desítky krásných melodií. Tvá země. Matuška. Nebo 8 písní ze studia, to je jako produkční pořad se všemi státy OIRT. Navíc má rozhlas jednu velikou výhodu, že může pohotově zareagovat na důležitou, významnou událost novou písničkou. Já vám dám hádanku. Gagarin. A hned potom se za ním z Brna rozlétla písnička. Celý svět slyšel tu zprávu TASu, celý svět zanechal hovoru, celý svět vyskočil od rozhlasu a zdvihl pohledy nahoru. Dobrý den, majore Gagarin, tak jsme se tedy už dočkali. Celý svět připil vám rudým vínem, lidé vám ze zdola mávali. Vyřiďte prosím na měsíci, vyřiďte mezi hvězdami. Co chceme dneska všichni říci, že brzo přijdem za vámi. Já to tak zaspívat nedovedu, trémou se třese mi dneska hlas. Máte prý, majore, 27 a svět je mladý podle vás. Vyřiďte mezi hvězdami, co chceme dneska všichni říci, že brzo přijdem za vámi. Já to tak zaspívat nedovedu, trémou se třese mi dneska hlas. Máte prý, majore, 27 a svět je mladý podle vás. Takhle jsme všichni chodili a dívali se. No a potom jsme zase začali koukat před sebe, protože se připravovala Spartakiáda a rozhlas odstartoval další stálici, jestli to tak mohu říci, na hudební nebe. Ale to již je doba tanečního orchestru Československého rozhlasu, který mimochodem letos oslavil své 20. výročí. Já jsem přinesl malý dáreček, je to bomboniéra, v ní 20 rumových pralinek. Okamžik, ty předáte kolektivu.
Mám je spočítané, ne, aby vás napadlo si to odnes domů. Tak a my uděláme takové malé interview. Vy budete hrát písničky, které se u vás narodily, a přitom vyprávět. Dokážete to na něco hrát a přitom mluvit? No, zkusíme to, zkusíme. Já to dokážu, jen když hraju na mariáš. Tak otázka první. Kolik titulů nahrál Točer za dobu své existence? No, to nemám spočítáno, ale odhadl bych to tak asi na 5000. Výborně. A další otázka. Jaký je průměrný věk orchestru? Si vymyslím, dohromady je orchestru 812 let, včetně obou dirigentů. Aha, tak to bude zřejmě početnější orchestr. A teď mám ovšem takové intimní přání, kdybyste byl tak laskav, prosím vás, a přiblížil mi nějak práci dirigenta s orchestrem, myslím tanečním orchestrem. Víte, já jsem si celý život přál hrát roli dirigenta a oni mi to nikdy nedali. A teďka tady vidím takových muzikantů, že bychom to zkusili. Co k tomu zapotřebí? No, podívejte, velice důležitá je taktovka třeba. A sakra, a máte ji? No jistě, že v tuhle dobu bez taktovky ani ráno. A je nějaký zvláštní předpis, jak se má držet odborně? Je celý habaděj předpisů, ale jeden takový základní, jo, vám řeknu, prozradím. Ano. Praváci v pravé ruce, leváci v levé. Tak to bude nervák. Praváci v pravé. A co dál, ještě něco potřebujete? No pak už je to jednoduché, pak potřebujete orchestr, aha, perfektně sehraný. Jo. No a plnou hlavu nápadu. No tak toho to nemám starost, já mám hlavu, někdy si myslím, že mám úl, jak se mi to tam kolikrát tento, ovšem ten orchestr, to já, když dovolíte, já to zkusím tamhle. Pane Vlach, prosím vás. Prosím, byste byl tak laskav, já bych rád udělal takový reprezentativní závěr. Půjčil byste mi těleso, myslím tedy orchestr. No prosím. Tak děkuji vám. Milý orchestře, kdybyste byli tak laskaví a hráli skutečně, jako kdybych vás dirigoval. A vám, milí diváci, zbývá ještě nakonec říct vlastně nic, už jenom dobrou noc. Málo zbývá, víš to jak já, láska už je příliš vzdálená. Víckrát se nevrátí, dávno už neplatí, co já si přál. Málo zbývá, ach já to vím, na tom ale už já nic nezměním. Dál půjdeš, kam chceš sám, a já tě zřejmě nepotkám. Teď, když zbývá nám pár slov, pár kroků, pár gest, co dál se může dít. Pár slov, pár kroků, pár gest, nic víc nemůže chtít. Víme, že nám bude lépe hned se rozejít. To zpívá, to zpívá. Pár slov, pár kroků, pár gest, proč dál si máme lhát? Pár slov, pár kroků, pár gest, co víc můžem si dát? Pár slov, pár kroků, pár gest a příště vzpomínat. Nám zpívá, nám zpívá. Prodírám se mlázím a mám těžkou kabelu, do které vkládám vše to, o čem sním, a za hlavu házím vše, co stojí za bylu. Pro tebe zpívám a já hodím. Hádej, Matildo, hádej, Matildo, jak mnoho váží, jen jedinej sen o tom, že složím ti píseň a tíseň z duše vyženu. A pak tu tíhu už vysypu ven. Brání se houští a tíží mě kapela, do které si tajně vkládám to, o čem sním. A tma se na mě spouští a to by dělat neměla, neboť tu zpívám a nenajdu rým. Hádej, Matildo, hádej, Matildo, jak mnoho váží jen jedinej sen o tom, že svítá a vítá mě Matilda a neděle, tolik snad váží jen dubovej kmen. Proč právě ta, proč tady nejsi, ta, kdo se ptá?
tady nejsi, proč tu jsem? Pouze já z dálky stříbrem září, okna v rámu průčelí. Ten dům, odkud jsme ty a já se vzdáli nechtěli, je stále stejně bílý, jak byl za oněch dní. Jen příliš, příliš prázdný, když v něm jen můj krok zní. Proč právě Táňo, proč tady nejsi? Táňo, kde kdo se ptá? Táňo, proč tady nejsi? Proč tu jsem? Pouze já. Ospůdko známá na návsi za kam chodil táta na trumpetu hrát. S harmonikou šel bych hned zaspívat si písničky, které já měl tolikrát. Pak na prvním bále, když tančil jsem s mámou a viděl tě u dveří stát, jak spustila hudba tu písničku známou, já všechno chtěl o tobě znát. Tak přešlo pár pěkných let, z tebe je dáma, a věř mi, že není to zvyk. I když jsi tak daleko a doufám, že sama, té hospůdce posílám dík. Hospůdko známá na návsi za můstkem, kam chodil táta na trumpetu hrát. S harmonikou šel bych hned zaspívat si písničky, které já měl tolikrát. Jedině Tereza měla by slyšet píseň mou. Ostatní prominou, nestojí mojinou, jen pro tu jedinou chci tady žít a zpívat. Jedině Tereza, je toho pravou příčinou, že tady statečně, hrdě a zbytečně do větru zpívám píseň svou. La, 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 možná za rok, za dva, že poznám, kdo měl její úsměvy rád. Láska, že je sladká a hrozná, když se dostaví nečekaně a jednostranně. Terezo, přečti si, Terezo, otázku, kterou v očích mám. Napiš
jsem tiskacím, k tobě se obracím. A ty víš předem, nač se ptám. A ty víš předem, nač se ptám.